Já jsem z Brna teda, ale Dan je taky z Brna. Honza je teda z Rosic a vy si můžete blížit geografické určení říct. No, já jsem z Běloruska, takže nějak tak. A odkud přes? A moje město se jmenuje Gomel, ale Češi to nemůžu normálně říct. A proto moje město se jmenuje Homel. Zkus to říct. Gomel. Gomel. Dobře. No, já jsem z Ruska, z Sibiři a moje město se jmenuje Bělokurycha. No, nic. Oni tam mají radioaktivní jezero. A to ti nějak poznamenalo? Proto má super schopnosti umírat na basu. Nad čím přemýšlíte, než půjdete vůbec na stage, na pódium? Co se vám honí hlavou? No, většinou jsou to prostě takové ty věci, jako kde máme adaptér, kde máme kabel, kde máme... Jako není to vůbec tak romantický a idylický, jak si to lidi představují. Je to prostě čistě hledání věcí, které máme používat na tom koncertě. A pak samozřejmě se připravit do co nejlepšího stavu, aby si to člověk užil. A co myslíte pod tím stavem? Stav mysli. Co je pro vás nejtěžší na koncertech vůbec? Nepočurat se. To je fakt těžký. Jako je to fakt těžký, když máte pivo prostě na tom koncertě a vypijete třeba dvě na ten koncert, tak prostě je to fakt jako výzva, upřímně. Já jsem třeba teďka... Já kvůli tomu nepiju na koncertech. No já piju, takže tu výzvu mám. A je to fakt, je to struggle, musím říct. Je to hrozný. Máte nějaké album? Album vychází, to chceme říct, album vychází, vyjde v prosinci nebo v lednu. Nejpozději v lednu. Nejpozději v lednu a bude hustý, všichni si to najděte na... Minimálně hustý. Buďte si to kupte, jestli jste bohatí, anebo prostě máte peníze, anebo to si to stáhněte, bude to na YouTube taky a bude to fakt dobrý. A bude nějaký křest? Křest bude. A bude taky v prosinci, ale nevíme kdy, protože nevíme, kdy bude to album. Nevíme kde. Bude v Music Labu. Pravděpodobně. Pravděpodobně. A bude kolem 14. prosince. Teď už teda asi určitě bude 14. prosince, když jsme to řekli. Jaký byl nejtrapnější moment na vašem vystoupení? Já mám v jedné písničce jakoby na starosti to, abych si nalupoval, jako uzavřel do smyčky svůj zpěv a musím to zvládnout jako rytmicky přesně do doby. A ještě asi v životě se mi to nepovedlo. Ale teď už jsem na to zvyklý. Ale předtím, když jsem to zkoušel poprvé, tak to bylo hodně divný, protože se tam ozývaly hlasy úplně mimo tu písničku a bylo to fakt jako divný. Ale zas tak trapný to není. Já jsem se s tím srovnal. Srovnali jste se s tím vy? Já jsem srovnaný od začátku, ano. Prostě si držím furt svůj rytmus a nenechám se rozhazovat jeho směrem. A jaký je váš hudební vzor? David Gilmour z Pink Floydu a druhý je McCartney. Já mám rád Pita Dohertyho, mám rád Tame Impalu nebo tak, ale nevím, i český kapely, třeba Květy. Já teďka ujíždím na dark synthu, gothic punk, takže nevím, Marilyn Manson, Trent Reznor a Nivek Ogre ze Skinny Puppy. Já mám rád hodně kapel jako Daft Punk, Pink Floyd a chtěl bych udělat něco nového, abych to... spojilo například elektronický žánr a experimental metal a takové věci. Já mám asi nejradši Muse. Byla jsem třikrát na jejich koncertech a to je prostě můj cíl. Jednou si zahrát s Muzem na Wembley možná, anebo někde prostě tady. A co tak studujete? Já studuju environmentální studie a psychologii. Já studuju žurnalistiku a politologii na Fakultě sociálních studií. Divadelní manažerství se zaměřením na produční management. Aplikovanou informatiku na fakultě informatiky. Hudební věda. Tak já vám moc děkuji za rozhovor. Doufám, že se vám bude dařit.